Jo, to bylo, na to derby vzpomínám rád, bylo to venku, takže bylo to dobrý. Na jaře 1995 Sparta ztrácí před závěrečnou třetinou ligy na vedoucí Slávii 5 bodů a v derby v Edenu tedy nutně potřebuje zabrat. Trenér Josef Jarabinský připravuje první překvapení už před výkopem. Na hřiště posílá manažera Josefa Chovance, který půl roku předtím ukončil aktivní hráčskou kariéru. Slávisté se střelecky neprosazují a když je 12 minut před koncem vyloučen Jan Suchopárek, musí zoufale bránit alespoň bod. Ani to jim nakonec nevychází. V poslední minutě využívá přesilovku Pavel Nedvěd a parádní ranou střílí svůj nejdůležitější gól za Spartu. Letenští vítězí 1-0 a šokovaná Slavia jim nakonec přenechává první příčku. Titul se tedy opět stěhuje na Letnou. Vzpomínám si, vlastně jsme nevěděli do posledního okamžiku, jestli vlastně Pepa nastoupí, protože měl, myslím, podepsat smlouvu ve Spartě. Pak nakonec se to rozhodlo snad 20 minut před začátkem, že Pepa se oblíká a šel s náma na hřiště. Dal jsem, myslím, v 90. minutě, že to bylo úplně na konci ten gól, kdy vlastně jsem vlítnul do vápna, dokonce mi podjeli nohy a dokázal jsem se zvednout a otočit a dát gól a vlastně do protilehlí a do rohu, myslím, že to byl Honza Stejskal v bráně. A jo, to byl, na to derby vzpomínám rád, bylo to venku, takže bylo to dobrý. Sledujte duel rivalů Slavia Sparta v neděli v 15 hodin.